Ale ve Formuli 1 to je tak, že ty týmy dostávají peníze za to, kolik oni nazbírají těch bodů celkově. Kolik jako stojí rok? Jeden rok ve Formuli 2? 45-50 milionů korun. No počkej, takže ty vyhraješ, přijdeš první a nemáš za to nic? Ne. Ani ten tým? Pohár tam dostaneš. Pohár dostaneš. Jako ke komu zlíš, že si řekneš? Max Verstappen asi. Dámy a pánové, vítám vás u nejlepšího podcastu v České republice. Dříve než začneme, tak všichni víte, že nově dáváme 45 minut na YouTube, zběh na Hero Hero. Hodně lidem teď začalo vadit placený obsah, nechápu to proč, nám to nevadí, protože nám to chodí každý měsíc na účet, takže děkujeme všem a chci přivítat našeho nového hosta MotoGP a řidič Formule 2. Čau, jak se vede, kámo? Čau, přijďte kluci. Čau. Jako ze samomci neplácej. Kámo, ty jsi vlastně jakoby závodník, je to tak? MotoGP, no, ty, jak jsi říkal. Yes, ty vole. Kamu, jaký to je bejt závodník? Ty lidi jsou furt z baterii, vole. Jako ne, je to závodník Formule 2, že jo, zatím myslíš? To je, víš co, to je jak natáčet ten podcast, to je skoro stejné. Je to klasika. Je to klasika. Práce, no. Jo, já znám práce jako práce. No. Já chodím všude, vidím závodníky Formule 1 podávě, nebo 2 teda. Nebo jaký to je jako bejt závodník? Už to máš od mala, že jsi chtěl bejt? Tyjo, já jsem od mala hodně mě tlačil do toho děda. A tlačil mě do toho, abych dělal něco, co má na sobě motor, nebo co má prostě připevněný motor. Takže já jsem začínal prostě na motorce. Já bydlím kousek od Valmezu a tam je motokrosová dráha, mm-hmm. Motokrosová trať. A tam jsem strávil prostě strašně moc dní. A potom mi rodiče řekli, že to je nebezpečné, tak jsem přestal. Začal jsem hrát fotbal a potom jsem začal jezdit motokáry, tak nevím, jestli formule jsou bezpečnější než motorky. Ale... No co jako je motosport, nevím, jestli je bezpečný. No. Jako, poznatek. A do toho už ti nemluvili, jako, že to je nebezpečný, jo? Ne, to už bylo, no tak samozřejmě mamka, jo, mamka se bojí, ale taťka ne, ten říkal, že to je daleko bezpečnější než motorky. Takže. A to je od kolika, slyšel? Jako od kolika jsem začal motokáry? Motokáry jsem začal od 10 a ty jsem jezdil do 15 a potom od 15 jsem vlastně šel do formuly a začínal jsem ve Formuli 4. To mě právě zajímá, jako, je to asi divná otázka, je to asi jako každý jiný sport, takže jste mě normálně prostě o těch 10 prostě tréninky. Jo, jo. Prostě si jezdil. Jezdíš prostě. Já jsem začal tak, že to bylo náhodou, že jdeš normálně jako tak, víš, jako s kamarádama, s rodinou jsme šli do půjčovny v Olomouci a tam to začalo, tam jsme potkali jednoho pána, který vlastně se vyznal v tom prostředí toho závodění těch motokár na české úrovni. Uh-huh. A tak to začalo, no. Takže já jsem začal závodit, já mám dva bratry a ti začali taky, takže jsme začali 6-3. No a po prvním roku na té české úrovni jsem se posunul do Itálie. No a za první rok? Prosím? Za první rok? Za první rok, tady co jsem jezdil v Česku, tak jsem šel do Itálie a dodnes jsem v Itálii. No. A to je to běžný, že jako takhle rychle? Ne, není to běžné, ne. No a potom tím, že jsem šel vlastně do Itálie, tak to bylo finančně náročnější a ti moji dva brachové museli přestat, bohužel. To, že se museli v rodině vybrat prostě nejlepší. Oni, kámo, sorry, ale vy nemáte talent. Děkujeme. Můžete radši hrát fotbal. Jsi nejstarší nebo? Ne, já jsem prostřední. Já jsem prostřední. Nejlepší. Dobrý. Middleman. Middleman. No a jak se stala teda ta Itálie? Tam jste šli jako celá rodina? Nebo jste šli jo, tam jsem šel hlavně s matkou, s mamkou. A bydlel jsem tam, protože že já jsem měl 11-12 a já jsem prostě byl ztracený, takže jsem potřeboval aspoň jednoho rodiče k sobě. Táta pracoval tady v Česku a vždycky za mnou doletěl na závody, protože těch závodů bylo strašně moc. Jo, já si pamatuju, já jsem byl každý víkend prostě na trati, furt jsem jezdil. V 11, ve 12, no, takže někdy jsem z toho měl i trauma, jako, že jsem byl úplně přeježděný. Jsem slyšel normálně, než jsem šel spát, tak jsem slyšel motor. No ale bylo to k něčemu a prostě ty vzpomínky jsou neskutečné, to je super. A to je teď 19, ne? 19, jo. Ty vole. Takže 9 let už jezdím MotoGP. Co děláme špatně? MotoGP forever, že? Ale ty nerosí,
Kámo, tak jako teď vlastně, jaká je vlastně komunita závodníků? Jako jsou to borci nebo co s nima je? Jsou to nějaký svině. Jsou to ti, bumři to jsou. Vole, no, jakože, jaký, jakoby, jaký jsou vztahy mezi závodníky? Jako mezi youtuberama je to pohodičko, že? To jsou všichni, vole. V pohodě. Jak si mimo trať, tak je to v pohodě, ale jak si na trati, tyjo, tak tam prostě se vystrčí lokty a neřešíš, jako jestli tady ten tě pozval včera na oběd nebo na večeři, toto. Takže to bože, vystrčíš takže lokty. Je to válka, no, jak si v tom autě vlastně v závodě. Je to trošku nebezpečné vytahovat ty lokty? Já omlouvám si, že. Takže je to, jak kdyby šel do války, no, v tom závodě. Prostě každý jede za sebe. Jseš tam mezi těmi jako mladšíma? Jo, tam vlastně v té Formuli 2, ve Formuli 3 je to většinou, tam není jako daný věk, ale v té Formuli 3 je to většinou od 6, nebo je tam daný věk, že nemůžeš v Formuli 3 jezdit od 16, ne, nemůžeš jezdit do 16, takže od 16 nahoru, většinou do 20 ve Formuli 3 a potom ve Formuli 2 je to od 18 do 24. Musel jsi projít Formuli 3? Jo, já jsem jel Formuli 3 minulý rok, jsem vlastně jel za italský tým Trident. Mm-hmm. A skončil jsem pátý celkově v tom mistrovství světa. To tě posunulo. A to mě posunulo. Vlastně jako, a nebojíš se někdy, když jdeš do těch zatáček třeba? Jako, za mě, jako já bych se fakt bál takhle rychle. Ne, ono to, hej, ne, když... ale promiň, že tiskaš horší, ale musím říct, že jako jsem se bál teďka v Zandvoortu, když se jel vlastně závod v dešti. A tam je strašně úzká trať. Hmm. No a tím, jak ta formule, nevím, jestli sledujete Formule 1, ona zvedá strašně moc tu vodu. Hmm. No a to vlastně nevidíš nic před sebou. Takže jedeš prostě 2 kila, 200 pade na rovince a nevidíš nic. Takže pokud tam před toho se vytočilo auto a ty ho prostě t-boneš, tak si bez noha. Tak Ario. Tak Ario. No, to je middleman s Bohem. Ty vole. Hele, a když jezdíš takhle dlouho, prostě i ty motokary a tohle, tak co je nějaký zranění? Jak v tomhle tom, jsi úspěšnej nebo nejseš? Naštěstí nic, měl jsem jenom, když mi bylo 12 a jel jsem jeden závod na Sicílii, tak jsem měl nějak trošku naražené žebra, ale okay. Z toho mám taky dobrou vzpomínku, protože na to nikdy nezapomenu, jak jsem tam jel, mě vezla sanitka z tratě do té sicilské nemocnice a tam prostě doktor, že s cigárem v té ordinaci říkal, to je v klidu a dokouřil to cigáro, udělal mi nějaký scan, nedal mi ani výsledky, říkal, zlomené to nemáš, běž. To je pohodně. A to vzniklo jak? To je jako to vzniklo... přeježděný nebo do tebe někdo napadl? Ne, to bylo v závodě a my jsme tam se nějak předjížděli, já si to ani nepamatuju. A otočil jsem se a šel jsem do bariér a nějak jsem, jako tu sedačku jsem si narazil žebra. Bolí to hodně, tyhle situace? Bolí, no. A hlavně nejhorší je, že když třeba v té formuli máš crash, nebo když se otočíš, tak z té zatáčky máš třeba, já nevím, 2-3 sekundy, když jedeš pozadu a nevíš, kdy ta zeď, jako kdy to přijde. Kde se tě to dotkne. No a teď jako se díváš do těch zrcátek a nevíš, jako kdy to přijde, že? Tak je to takové jako... Tak jako během těch 3-4 se neokoukáš. Ne, jako, že... no. Ne, je to, ale tak je to dobré, jako užívám si, to je to super. Jak moc je vlastně nákladný prostě život závodníka, nebo prostě, kdybych měl prostě kido, bylo mi 5 a chtěl bych ho, aby šel prostě řídit, tak co mám dělat? Nebo jak, v kolik si ty začal jezdit? Jako počkej, kdybych měl kluka a chtěl bys dostat do Formule 1, jo? Kdyby byl talentovaný. To neřeš. Nevím. Kdybych chtěl prostě, ono kdy, chtěl dát. Prostě chci, aby no, byl... samozřejmě, že by musel být, aby se dostal jako, no, víš, tak, by, tak bych Formule, musel... jako Formule 1 je určitě cíl, ale prostě chci, aby byl závodník. Tak mi si řekni ze dne. Tak závodník, to je, tak závodník může být, když jede motokary, jako. Jak jsi začal ty? Já jsem začal... To vysvětlil teď celé. Ne, jako takhle. Ne, nevadí. Já jsem začal na těch motokárách. No, tak to vede o ty finance. Tím pádem. No přesně, jak je to drahý? Do teď kariéra stála, moje kariéra stála 300 milionů korun. Přestaň. Jako fakt? Ano. Kamo, jako sorry, ale tohle svým klukovi nezaplatí. Jako sorry, to už je daný, že to fakt bude, já nevím, fotbalista třeba, jako, ať mi to pak vrátí, ale 300 mega je fakt dost. Vole. Ale dobře, kolik z toho poměru jsou sponzoři? Nula a teďka se to právě řeší, ano, já mám strašnou výhodu, nebo výhodu štěstí v tom, že otec je jako hodně úspěšný podnikatel, okay. a ty jeho firmy to dokážou financovat, ale bohužel teďka ty peníze dochází, protože je to nákladnější a nákladnější, ale v tom motosportu je to vždycky, prostě
vždycky to někdo musí zaplatit, i v té Formuli 1, rozumíš. Takže je to těžké. No. Tyhle 300 mega je fakt dost. Mně úplně došly slova. Jakože to je fakt too much. Ty ale jako tím pádem, takhle, když bude jezdit Formuli 1 a budeš tam, samozřejmě doufáme, že nejlepší, budeš tam průměrný, tak jako z toho, co pak dostávají jakože plat, nebo já nevím, jak to tam funguje. Mm-hmm. Jo, jo, sponzoři jim platí, mm-hmm, nevím, za výhry a tak, tak to se jako vrátí, že v pohodě. Tak záleží, jak dlouho tam budeš, jestli tam budeš rok a budeš stát za hovno, tak ne. Ale ježišmarja, nechci mluvit prostě. Můžeš? Ne, ježiš, to je právě to je jediný místo, kde můžeš. Jo. To je vlastně jako potřeba tady mluvit prostě. To nemá využít. Ale když se tam udržíš a když jezdíš dobré výsledky s dobrým týmem, tak je jako pravděpodobnost, že se to vrátí. No. Protože že formule... Zajímavé o tom býval mezi top 10 nejbohatších sportovců, tak asi jo. Ty vole, 300 mega. Je už vždy dál. Já se nemůžu jako to šílený, jako je to šílený. Je to fakt hodně, no. Teď situace, jak jsi říkal, takže teď je situace, kdy začínáte schánět nějak sponzory, nějak navazovat? Nebo? Přesně tak, teď je situace, kdy jsme do toho kopli i vlastně do toho marketingu, nebo udělat z toho Romana Staňka ze mě ten brand. Hmm. A snažíme se, abych mohl pokračovat příští rok, tak zaháníme prostě peníze na to, abych mohl. Kolik jako stojí rok? Jeden rok ve Formuli 2? 45-50 milionů korun. Kam byl bys doma, vole? Jako vůbec. Kopl bych ti kolo, vole, a rozhodně nebudeš to takhle vymýšlet blbosti. Jako to je za mě přehnaný. Ty vole, to je fakt hrozně moc. Tak a ve Formuli 1 to stojí kolik? Running cost, vím, že u týmu Haas je 30 milionů eur na jeden rok. A tam se ty peníze točí prostě. Tam přesně tak, tam se to tam, víš, jak, tam se to točí a tam je, to je značka. Tam prostě každý chce být, rozumíš, na té formuli vidět. Takže tam prostě přijde, teď už bohužel cigarety nemůžou sponzorovat jako motorsport, ale tam prostě přijde velká značka nějaká, já nevím. Nechci jmenovat, ale dají to na formuli a ty peníze tam dají, protože to je vidět. A tak Marlboro bylo fakt big sponsor, ne? Ferrari. Jo, tam jo, to bylo McLaren. A Ferrari taky mělo možná. Taky mělo? Taky asi. Schumacher to měl na helmě. Jo. Co se na mě koukáš? Kamo, to je fakt krutý, ty vole. A co třeba, co se stalo nejvíc bizarního mezi závodníkama? Takhle, jako jste byli, ty jsi řekl, ty vole, to je fakt kokot. Když jsi řekl, že ho fakt nebudeš tolerovat. Děkuji prostě, že ho srazíš na trati. Jako myslíš, co se stalo na trati během závodu, anebo? No takhle, jestli jsi měl nějakou rivalitu s někým, že jsi řekl, že ho fakt nesnášíš. Jo, jo, měl jsem tento rok, no. Fakt? Mm-hmm. A já jsem normálně šel a chtěl jsem mu rozbít hubu. Jak fakt to vzniklo? Já bych řekl, tě nabourám, uvidíš. A vzniklo to tak, že stalo se to v Austrálii, kde jsme jeli tento rok a že tam letíš jako 24 hodin a my máme tím, já jsem tam letěl týden dopředu a my máme jenom během toho závodního víkendu jeden volný trénink, kvalifikaci, jeden závod a druhý závod. No a vím si, že tam letíš jako 24 hodin s tím, že jako chceš vyhrát samozřejmě. No a teď ti to prostě zkazí nějaký Francouz, který je prostě zakrslý. Doufám, že to nikdo mu nebude. Měl komplex prostě. No a skurví ti kvaldu, takže ty prostě startuješ do toho závodu 17. a na trati, kde se moc předjíždět nedá, tak ti to zničí jako celý víkend. No a počkej, jak jsi to skurvil? No takže v kvalifikaci vlastně jedeš 3-4 kola měřené. No a on mě každé kolo prostě zbrzdíval, protože byl přede mnou a vždycky si mě zabrzdil. A když si, že jo, tam pršelo a když si na té vodě, tak nic nevidíš, takže nemůžeš 100%. Takže bylo ale to šlo, prostě já jsem byl za ním a to šlo vyloženě vidět, že to udělal prostě na schvál. Takže on tam byl na tuhle práci, on tam nebyl ani, aby on se nějak umístil. To je hajzl. Ne, nebyl tam právě, aby se umístil, abych já byl za ním, protože on věděl, že jsem rychlý. No tak jsem potom jako svlékl helmu a šel jsem a naštěstí jsem tam měl kolem sebe jako lidi z týmu a ti mě zastavili, jinak bych byl bez licence. To nesmíš udělat teda? Ne, vůbec, ne, ne. Vůbec se do toho... To se nesmí, ne, ne. Ale jako když si vyhradíte... No a já jsem si to už si neuvědomí, že? No jasně. No. Ale od té doby prostě si na to dám pozor a to se nesmí, jako to do sportu nepatří samozřejmě. No a dělo se to, nebo děje se to někdy výjimečně, že jako... To se hodně stávalo třeba 20-30 let zpátky, jako, ale teď to hlídají strašně moc a teď... Prostě od té doby, co v tom je, co to sleduje tolik lidí, je v tom strašně moc peněz.
tak se to hlídá i prostě testování na drogy hlídají strašně. Přitom já nevím, co bych si vzal jako na to, abych jel rychleji, jo. To asi neexistuje. Že bych dal jako něco jako pokouřit třeba motoru, víš, nebo že by jako jel rychleji. Trošku si nasaj motory. A tam spíš ojebávají právě v tom, ne, když někdo rád podvádí, aby se jako aby se zrychlil. Tak prostě upravují ty motory. Jo, tak jo, jo. A to se děje doteď často? To se děje, no, ale nevíš, kdo. To nezjistíš, jen to tak nezjistíš. Asi co. Já bych se dal do Formule Nitro. Nitro. Instantně. Vin Diesel. For speed prostě. Ty vole. Co jsou nejznámější jako tyhle podvůdky nebo tyhle fintičky, co jako používají nějaký? Tam je, ty máš různé limitace na autě, jak moc můžeš udělat odklon kol a takové jako věci, aby se ti pomalej sjížděly gumy během závodu. Samozřejmě ten motor, že jo, tam hraje velkou roli. Tím, jak my máme turbové motory, 6válce, 3 litry, 3,5 litry, tak se tam dá toho udělat strašně moc, ale stačí, jako to není ani okate, že vidíš prostě, ale vidíš třeba, teď se mi to stalo v Monze, kde jsem dojel třetí v kvalifikaci, a potom v závodě, když jsem jel za těma rychlýma borcama, tak já jsem se jich nemohl udržet. A na Monze, nevím, jestli znáte Monzu, tam máš prostě 6 zatáček a samé rovinky. Tam letíš 320 prostě a je tam ten motor strašně důležitý. No a jak máš ten slipstream, tak ten ti má pomoct k tomu, abys ho dohnal na trojnici, jenomže já jsem neměl žádný slipstream. Takže to znamená, že něco tam jako bylo toho. No. A řeší se to nějak pak zpětně? Nebo to nejde? To ani nejde, protože tam to je vlastně, já bych to, nechci to nazvat nějak. Nazvi. Mafie. Jo. Ne. Je tak to, z tolika peněz je to, máš to mafie, to no, asi nikde bude. Je to prostě, je tam, hraje tam politika strašně moc. Jo. A oni tam mají jako asi, to samozřejmě, že to není nikde napsané, ale mají různé preference, koho potřebují jako rychleji dostat do té Formule 1. Jasně. Mu nějak asi pomůžou. Jako neříkám, že to tak je, ale pravděpodobně někdy asi se tam děje něco takového. Přesně tak. To je krutý, ty vole. Jaký byl třeba největší skandál, co tam tak třeba zažil? Ve Formuli trojce, dvojce, jedničce, klidně. MotoGP. Klidněj tam. Tyjo, skandál. Jako co myslíš skandál? Jako že fakt ty jsi řekl, to je hrozný. To si říkám po každém závodě. Vole, ne. Nevím, jako co... ne, tak to si říkáš, protože že, když to nevíde, tak jako potom si představíš ty čísla v té hlavě, jako kolik vlastně se do toho už zainvestovalo a furt nemáš garanci, že vyhraješ, že? Protože předpokládáš, že když do toho dáš tolik peněz, takže aspoň bude něco. No jasně, no. Kolik se třeba platí za ty hlavní výhry? Nic. Co? No? Nic nedostáváme. Takže dobře, tím pádem vysvětlím. Nic nedostáváme. To je jenom... Vydělávají ty závodníci. Tedy. No o to, že vlastně když máš sponzora, tak ten sponzor platí tomu týmu a ty máš od toho sponzora, ty máš nějakou výplatu nebo jakoby peníze, které vlastně byly na to závodění použité, tak i z těch peněz platíš vlastně jakoby si ten život. No počkej, takže ty vyhraješ, přijdeš první a nemáš za to nic. Ne. Ani ten tým. Pohár tam dostaneš. Pohár dostaneš. Dobrý pocit. Rozmáčil o hlavu. To fakt ne. No a když vyhraje třeba Formule 1 nějaký velký turnaj, já nevím, tak kolik za to dostaneš? Ve Formule 1 tam nejsou prize money. Tam nejsou prize money. Tam jsou jenom jakoby sponsor money. Přesně tak. Takže všechno jde fakt přes ty sponzorské prachy. What the fuck? Tam prize money nejsou. Jediné prize money, co jsem měl, tak byly ve Formule 4. A tam, to ne, tam... Formule 4? To vůbec nevím, kolik ne, formule je. Od F1 do Formule 4. Ježíš. Takže F1, F2, F3, F4. A tam jsem měl prize money. Za první místo to bylo 1500 eur, za druhé 1000 a za třetí 500. To není ani na Beňo. Půl milionu, děkuju. To je na benzín. Záleží. To je na hotel. Na hotel, takhle. Ty vaše hotely, to musí být, vole, co máte za hotely, ty vole? Máte zlaté pokoje, ne? Ne, normální. No na tom lole. Šetřím, na tom se šetří. Na tom se šetří, ubytovny. Hostely. A ty prize money, to mě teda jako fakt... Ne, tam nejsou. Nikdy tam nebyly ani, jako vůbec prostě to takhle je vždycky. Ne. Já nevím, jestli jsou prize money, jakože jsou prize money, když vyhraješ celkově mistra světa ve Formule 1. Ale... A za to nevím, kolik je. Ale ve Formule 1 to je tak, že ty týmy dostávají peníze za to, kolik oni nazbírají těch bodů celkově. Takže Max Verstappen a Perez mají teďka jako za Red Bull tým mají nějakých 390 bodů z toho šampionátu.
A já nevím, jestli je... Já nevím, jestli 100 000 eur za jeden bod. Okay. Jako tam to jsou bomby úplně. Okay. Cože? Tam je to, jako tam si nic, jako těch 300 milionů není nic oproti té Formule 1. To není nic. To je vole. Ale trošku je ale furt mi smrdí, kam mizej ty prachy, když po ní nemá žádný prachy. No do pneumatik to nebude. Tam je, jako ne. Určitě ten, že jo, i ten stadion, tam je milion sponzorů dalších, že jo, ty platí asi no. Tomu pořadateli, nebo tohle z toho vstupenky, pičovinky, všechno. To je, tam se musí točit love. Tam je strašně moc, no. Ale kam to mizí? To nikdo neví. To nikdo neví. Ne, ale tak celkově ten provoz, že jo, ten tým jakoby ve Formuli 2 má 20 jako lidí, kteří musí být zaplaceni, musí se jim zaplatit jídlo, musí se jim zaplatit letenky, musí, že jo, vem si, že do Austrálie dáš jenom za letenky prostě 1500 nebo 2000 eur a máš 20 lidí, kteří to musí zaplatit. Takže proto je to tak a hlavně ten provoz toho auta. Vem si, že tam máš prostě keramické brzdy a ty keramické brzdy musíš měnit každý závod a jenom ty keramické brzdy stojí 15 000 eur. Jedna sada, jako 4 prostě to, disky. To je šílený, no. Ty vole, vem si, jak máš toho závodníka, ty moc nebrzdí, jo? Já tím mě tříme. Ty vole. No, jak vypadá trénink? Trénink? No. Jako jezdí na okruhu. Dokola no, jezdíš furt. Jasně, jako je v tomhle důležitý třeba jít si zaběhat? Jo, je to je důležité cvičit krek a hlavně paže, protože my nemáme... Paže, jak se jmenuje toto? Paže, ne? Ramena. Paže, vole, jsou... Máš ramena? Nemáme ramena. Ne, je potřeba být v kondici, protože když jeden třeba horký závod, tak je to fakt jako jak mentálně, tak i fyzicky náročné. Na ten krk my tam už máme 4G přetížení, jakoby v rychlé zatáčce, takže tam jako... 4G. Internet. Co to znamená 4G? Co s tebou je, samé, co je na tom technologii? Ne, pojď, že jste mu vysvětli 4G. A tak víte, co myslím, ne? Kámo, on řekne internet 4G. Kámo, sorry. Kámo, samé jako sorry. Počkej, a teď už je i 5G, ne? Tak se to brala z toho IQ, ty vole. Ne, řekni to prosím, protože oni taky neví. Ne, tak je potřeba samozřejmě se udržovat v kondici. A jak běhat, já strašně jezdím na kole, nevím, určitě si budete o mě myslet, že jsem cyklozmrt, někdo tady. Já jsem koukal na tu Instagram. Máme to jedno, klidně. Byl jsem, hodně jezdím na kole, takže tak je potřeba, jinak prostě to neuřídíš, protože my nemáme posilovač volantu. A když tam dáš jako super soft gumy v noci na trati v Jeddah, kde průměrná rychlost je 180 se zatáčkama, tak a ještě jak to auto má přítlak, tak to prostě drží. No, takže je to těžké, no. Jako trošku se zapotíš. Trošku jenom, jo, jo. Ty vlastně, když vyjdeš tím jako po tom závodě, tak jsi úplně jo, vždycky. Jo, furt. A já mám ještě takový rituál, že se počurám ještě. Před závodem ale. Ve formuli, že mě připoutají. Cože? Ty jako fakt nebo ne? Jo, ale to má víc lidí, nejsem samotný. Jo, děje se to normálně. Děje se to. Jak jako počuráš? Jako do té kabiny? Mm-hmm. Do té sedačky. Ale blbost. Ne, ale tak to tady říkáš. To mi nemůžeš říkat. Co? Kde to vzniklo tohle? No mně to vzniklo tak, že mně se chtělo strašně na záchod před závodem. Jako jak už jsem seděl v té formuli, víš, jak tam máš ty, jak tam stojíš vlastně na tom gridu. V těch řadách. V těch řadách, na tom startu. A mě se, tam není záchod, že? Tam nebo jedině, že by tam tojtojku postavili jako pro mě. To jako fakt. Ne fakt? Už je to vážný, Váďo, už to není zranda. Ale tím, jak piješ strašně moc, já vypiju prostě během toho závodního víkendu, když je fakt horko, tak vypiju třeba 6 litrů za den. No a tím, jak se, tak to potom není ani žluté, jako ty čuránky. Takže to je v pohodě, to ani necítíš jako. To je jiná ostuda. Jako, takže počkej, ty si prostě sedneš za ten volant a řekneš si, jdu chcát, a takže jako by čekaj a tam to jako... Ne, tak samozřejmě, že se na to musíš trochu soustředit, jako, protože tam je 100 000 lidí jako kolem tebe. Se nekoukej. A to dělají víc závodníků. Jo, jako, tak neptal jsem se jich, ale na 100%, jako tak když potřebuješ, tak co uděláš. A všichni závodníci, to nikdo nedělá. Jako... Počkej, jako fakt jak i ve Formuli 1 se to děje. Jo, děje se to i ve Formuli 1. Jedině, co nemůžeš tak na velkou, že tak, protože sedíš. Můžeš, ale máš to asi všude. No. Jako, vem si, že prostě dáš ty auta, jsou prostě zechcaný. Ne, oni to vyčistí nic. Ty vole, to je krutý. Jaký tam jsou ještě šílenosti? Ne, tak to je šílenost. Jako. To je jediná taková... Jako... jako není to normální. A nikdy jsem o tom neslyšel. Ty bo, ani... No, protože to nikdo neříká.
Ale asi se tím nechlubí. A ten Max, já tam miseru teda. Jako. To nejmilo to, nevadí mi to dět. Vole, tak to je hustý. Hele, a ono to vyteče to z té kabiny pak. Ne, to zaschne na te, jako na té kombinézi. Jo, ono se to vsákne. Protože my máme, že jo, vlastně jako podlékací, všechno nehořlavé. Máš jakoby takovou první vrstvu a potom na to dáš tu kombinézu. Jo, okej. Okay. Tak hlavně na to asi nemyslíš, tebe, když ne, to potom, jezdit, to, a to je, ale to je strašná úleva, jako před tím startem, než když tam potom odchází ty lidi a vlastně jdeš do toho Formation Lab a potom jdeš na ten start, tak jako několikrát se musíš probírat, protože jsi tak uvolněný, jako že musíš, jako je, mě to jako, ne, nebo tak vadí mi to, ale uvolňuje mě to. Prostě to dává smysl. Dávaj mi to smysl, přesně tak. No taky teď. Hry, tak jsem to zkusil teď. Můžeš to dělat u každého sportu, kámo. Ty vole, to je heavy shit, to jsem vůbec nevěděl. Tak jdu ty. Tak vlastně jako to je v klidu. Jakože prostě všichni ti závodníci prostě jdou, pochčijou se prostě a jedem. A pak jdou na ten stupínek vítězů. Ty vole, co tam jsou takový rituály? Nebo co ty máš za rituál ještě? Nablíci do helmy. To se mi nestalo naštěstí. Protože vůbec tam nevidím, no. Ne, tak já mám třeba takový rituál, že se vždycky, ale to dělají všetci, že se rozcvičím, samozřejmě předtím, než jdu do auta, bych se zahřál. Potom dělám také poklepání jako na stehnách, to spustí to chcání. Ne. Není to spíš nějaký problém. Tak a vy tam můžete mít plenky nebo ne? Jako to... Ne. To bys necítil potom, víš, jako to auto, jak se chová. Jo, tam jo. Potom je už moc vrstev. Jo. A co nějaká, tam, já nevím, trubička. Trubička. By tam bylo připraveno. Trubičku máme na pití. Jo. No kurva, asi jsme tu trubičku, to jsou celky. No, my jsme jak děcka, ty vole, dneska na výcerkami. Lol, ty vole. To je fakt krutý, kámo. Co tam ještě tak je šílenýho? Já vlastně nevím, ty vole. Ne, tak to jako nic šíleného, jak to není, asi už si myslím. Jak se cítí nohy po tom, co vylezeš z toho auta? Nohy? Jakože... Jestli je mám strnuté? No, jsi úplně v prdeli, ne? Ne, nohy ne. Když je používá. Spíš ruce. Že? Ruce a ten krk. Ten krk, no. Ty vy můžete mít krk jak Mike Tyson, ne, ty vole? To dělá, to po mě trénujete jak boxeři, normálně krk. Já, ale dneska jsem ho netrénoval, takže mi naběhl. Ale ne, po závodě je fakt jako velký. Fakt? Mhm, jako fakt mám fotky, ty jo. A to po závodě ti tak naběhne, že máš, vole, takový krk. Ty kokot. Hej, a třeba, když jsi jel nějaký závod, tak měl jsi o sebe strach? Že už jsi řekl, ty pičo. Ne, to se mi nestalo. Fakt ne? Ne. Mně se to, stalo se mi to teď v tom Zandvortu, jako fakt, když nevidíš, tak to je, kdybys prostě jel v noci bez světel na dálnici jako 300 a nevidíš, rozumíš? A teď jako hlava ti říká, že musíš držet plný plyn, ale tělo si říká, tyjo, ale jako... Tady trošku se bojím, no. Ne, nazval bych to, že se vyloženě bojím, ale je to nepříjemné. Ty vole, kamo to je... Nebo třeba, co je takový... V těch sportech taková klasika, jakože, jako třeba podělávají se tam hodně lidi, ti závodníci? Jak myslíš? Jako jestli se podělávají, jako jestli je to normálně, jako nemyslím, jako, že se posírají, jako jestli se ojebávají, jako by, já nevím, třeba nevím, o stáje, o keše, o sponzory, jako dělají to takhle? Jo. Tím, jak je tam prostě těch tolik, těch peněz. Jako peněz, tam jsem nevěděl, že je tam tolik peněz. Je strašně moc. V té Formuli 1, jak i teďka bohužel, té Formuli 2 i ve Formuli 3 je to prostě politicky tam podchycené celé. Kolik třeba z pohledu toho přestupu F2, F1, co tam jsou nějaký podmínky, co ty teď potřebuješ třeba splnit? Tam je jedna podmínka, to, co ten jako jediný jezdec, co může ovlivnit, samozřejmě, že může ovlivnit i to, kolik jako sežene peněz potom, protože ty musíš mít toho sponzora, kterého dovedeš potom do té Formule 1, ale okay. Zase, že jo, když prostě máš... Tam je, že ve Formuli 2 a ve Formuli 3 sbíráš body na superlicenci. Mm-hmm. A ta superlicence musíš mít 40 bodů. Mm-hmm. Na to, abys měl jakoby tu, to se jmenuje Super License A, a to je vlastně ta licence do Formule 1. Yes. Takže bez té licence nemůžeš jet závod velkou cenu Formule 1. Jinak jako trénovat můžeš, testovat můžeš Formule 1, můžeš jet volný trénink, ale nemůžeš jet tu velkou cenu. No a to se sbírá vlastně v té F3 a F2. A kolik máš bodů? Já mám asi z Formule 4 a z Formule 3 mám 18. Ale potom
žádný Formule 1 tým tě nevezme, když neskončíš top 3, nebo nejlíp, když vyhraješ, ale když vyhraješ Formuli 2, tak máš automaticky 40 bodů, když skončíš druhý, třetí, tak máš taky automaticky 40 bodů, takže vlastně jakoby získáš tu licenci. Ok, takže většinou z F2 většinou chodí prostě jeden max 3. Přesně tak. Většinou je to jako jeden za rok. Jeden a někdy to není ani jeden. Aha. A kolik si jim třeba? A víte, proč to zavedli, tu super licenci? Předtím to nebylo. Kvůli tomu, že tam šel Max Verstappen a měl 17 let. No a on ty první roky, jakoby to tam bylo strašně, prostě, že tam dělal chyby, několikrát tam prostě rozbil formuly. A kvůli tomu to zavedli, no. aby nás to donutilo jet prostě F3 a F2. Aby jsme se naučili. Jakoby. No je to asi, já nevím, 4-5 let. Jo, no, to je ono. To je Max to celý posral. Už to mohl být dávno. Přesně tak, už jsem tam mohl. Kolik se třeba vydělá závodník? Já vůbec nám jako představu. Jako Formule 1? No tak třeba teď ty dvojky. Třeba u tebe. Ne, já jsem to říkal, že to... Ta dvojka je jakoby minus. Jako je to minus, a třeba v jedničce. Kolik můžou vlastně jako dostávat? Já bych to nazval, že v té Formule 2 tak přežívá, že no. No ty love, ty vole, jako to je krutý. Myslím, že do toho sypete tolik a přežíváš tam. Přesně tak, no. No a v jedničce je to jak? V jedničce je to tak, že tam, když jsi nováček, tak myslím, že tam je fix jakože nějakých 1 000 000 €. Když tam si první rok, ročně. No ale potom to jde jako, já nevím, třeba Max Verstappen má 55 000 000 €. Lewis Hamilton má 55 000 000 jenom od jakoby Mercedes nebo jasně, Red Bull. A potom samozřejmě reklamy a všecko. Že? A bonusy a tam se... Přesně, bonusy a toto. Ale a když teda půjdeš do... A to si vlastně říkal 1 000 000 €. Jasně. Takže když se dostaneš do F1, tak máš blbě jako už jistotu, že vlastně aspoň... Jo, jo. Proplácí. Aspoň něco vyděláš, teda, jako, nebo seš jako v pohodě. Mm-hmm. Protože asi, když se dostaneš do F1, tak už sponzoři tam asi není problém. Vůbec ne, tam je to, tam, no tak samozřejmě, jako a. problém je, ale už, že jo, protože jsi prostě závodník Formule 1 a to je prostě top motorsport, tak už se hledají jako o dost víc jednoduše. Jasně. A do té F2, co teď jste rozjeli, je to těžký tam jako se, nebo třeba tví, s kterýma tam jezdíš, tak mm-hmm. už tam mají nějaký sponzor? No, jak kdo. Někdo je pod juniorkou Red Bullu, nás je tam 22 ve Formuli 2 a máme tam 3 kluky jako junior Red Bull, kterým to hradí, vím, že jako tu sezonu hradí z 20%, takže furt jakoby musí donést strašně velké prachy. Potom jsou tam 2 z Ferrari Academy, potom je tam nějaký Williams Academy, ale prostě vždycky oni to nezaplatí celé. Hmm. Oni ti prostě přispějou 20% a zbytek si donesám. Zbytek jdeš na noční. Taková rozkladu, abych si mohl zajezdit zítra. Ty vole, tak to je hustý. Ty piču, já jsem stál úplně v šoku. Já jsem vůbec neviděl, že to je až takhle jako šílený. No a třeba, co je tvůj největší vzor v tomhle motosportu? Jako, kdo je můj vzor? Jako ke komu zlíží, si řekneš. Max Verstappen asi. Max Verstappen se mi dost líbí tím, jak, ne tím, jak vystupuje úplně, ale tím, jak se chová na trati. On prostě, z něho lidi mají strach, respekt ti. On místo, nebo když prostě je v souboji, tak jenom aby to, tak to radši rozbije, než by se nechal předjet. Jako fakt? Ano, jo. Je moje teď kolik? 24 nebo 26, nějak tak. No. Ty vole, to je hrozně mladý ještě. Je. Do kolika jezdil Schumacher? On měl nějakou stopku po Ferrari a potom šel do Mercedesu. On 35, 36, když jako to zapíchl úplně. A je vlastně jako Schumacher GOAT? Jako je za tebe GOAT? Schumacher? Jako best of all time, vole. Jako že si víš, ty vole, je to fakt frajer. I doteď. Ve své době určitě. Jo? Ve své době jo, ale ta doba šla tak dopředu, že vlastně i ve své době třeba, nevím, Ayrton Senna, jestli znáte, tak byl prostě GOAT úplně. Potom byl, že éra Michaela Schumachera a teď byla éra Lewis Hamiltona, teď je éra Maxe Verstappena. Takže nevím, bylo by zajímavé vidět, porovnat třeba toho Schumachera teďka s Verstappenem ve stejném autě. To, ty pičo. Víš jak, to by, a to prostě... To jde strašně moc dopředu, i v těch F2, F3,
co tak vím, tak 5-10 let prostě ten level byl níž, teď je to úplně všechno vystřelené prostě na měsíc, že každý tam je úplně jako top. A na závod máte, jak je to s těma formulema, máte jich ready víc, nebo fakt jsou jenom ta jedna? Jsou vlastně, ve Formuli 2 máme, jsem já a ještě jeden týmový kolega, jako dvě auta. A ty dvě auta jsou jako ready to race. Jasně. A potom, když se stane něco, nějaká havárka nebo něco, potřebuje se něco vyměnit, tak všecko je v tom kamionu a všecko se musí jako... Není to tak, že by měli jedno nachystané auto, ale musí se to všecko opravit. Prostě se to opraví. Jo, okay. Co se stane, když rozstřelíš to auto? Jako, tak dostaneš platí. Pak CRS? Platíš, no. Ty platíš? Je to pojištěné nějak. Jo. Takže, ale do určitých peněz se to musí platit, jako třeba křídlo, to ne, ne to no. Co když udělám totálku? Totálka, tak to je... Sešitý totálka. Tak 400 tisíc eur, to auto. No. Eur? A oni, buď zaplatí, nebo nejezdíš, to ty, tak já nejedu. Ty vole, 400, kámo, tak ale co se stane, když to rozmrdáš, jako to všichni si musí zaplatit svý auto. Tak to hradí pojišťovna, ty platíš spoluúčast. Ježíš. A když to do tebe nikdo než je, do sraček? Tvůj problém. To by mě sralo, kámo. Tak to by bylo fakt nasranej. Že do tebe najede ten závodník a ty hajzle, vole, už kolik to stojí. Ty vole, stalo se někdy tobě nějaká jakože... Nehodička. Raketa. Ty jo, v Monaku tento rok, no, to jsem, tam to bylo dost. Tam byla Škoda nějakých 50 tisíc eur. A tím, jak je to tam úzké, tak já jsem tam se štrajchl s jedním borcem a letěl jsem do svodidel. No a tam to aj bolelo. To jak ne, já jsem nepustil totiž volán, protože tam to bylo tak rychle. A měl jsem naražené prsty. Naštěstí jsem je neměl zlomené. Tak to ještě v pohodě. Když takhle našiješ. V jaký rychlosti? Tak... Ne, tam se jelo pomalu, 120. Jo, tak to v pohodě. ale tam nemáš, tam to je tupé, jako víš, to je jako, že... Kamu, já vůbec nevím, co říct, jsem se úplně v šoku. Ty vole. Ty jsi v šoku z té částky hlavně. Já jsem v šoku možná z celého toho sportu. Z toho MotoGP, jo. Jako, i při těch bouračkách se často děje, že třeba něco začne hořet. Nebo jako jo, někdy jo, se to je to pravidlem. Pravidlem to snad není, doufám, ale... Tak a vy asi máte, že nehořelový nějaký kombinace. Máme, máme, ale tak samozřejmě, ale? Že není to jako prostě, že ti to vydrží. Ono to vydrží nehořet minutu, myslím. Jako minutu si safe. Minutu jsi v pohodě. Minutu si v pohodě. Do té minuty by tam měli prostě přijít s hasičákem, že ty máš pás, který si odepneš a vlastně vyskočíš z toho auta. No ale když to dáš na boudu, tak je to špatné. No. A nepřijdu, jak jsi... A i když přijdou, ale tak to neuhasí. Musíš, jak ti hoří, tak by nezáty. Jsou to 3 minuty. No. Ještě minutka mám, no. Ty vole, a zažil jsi někdy někoho... Třeba nevím, Formuli 2, jako, že jsem fakt začal hořet. Jo, jako začal, v Monaku tento rok. Ty vole. Jo, normálně to tam... Monako posraný, ty vole, to se tam děje všechno, ty vole. To bylo u kasina, kasino Corne. Uh-huh. A tam to borec napálil a on vlastně mu se odpulil z toho jednoho kusu, jako byste Formule, se mu odpulil motor a prostě chytlo to fire, no. Ty vole. A jako, že tam prostě úplně se usmažil? Ne, naštěstí ne. A nějakou smrt na trati si zažil? Naštěstí ne, já ne. Jako když jsem byl při jako prezent, tak ne. Ne, ale bohužel jako stalo se ve Formuli 2, že tam zahynul 2018 jeden kluk. A teďka tento rok v kategorii pod Formuli 3 zemřel taky na stejné trati Vespa. Tak zemřel jeden borec. A to tou tratí? Jeden borec a je vás tam 23 nebo 22, si říkal. 22. Spojím víc místa na trati, že? No, ale... Co to ty vole, nevíc, co to kapnem. No a co děláš tak ve volném čase, když neřídíš? Ve volném čase? Tak teď zháním prachy zrovna. Jo, no, co řídíš v normálním životě? Co máš za auto? Baví tě jako i normální sportovní auta? Mám dodávku. Ne, mám Mercedes V. Viano. Jo, takové větší. Protože jezdím hodně na kole, tak tam vždycky šoupnu kolo. Je to praktické, když jedu do Itálie, tak tam můžu přespát.
A baví tě jako sportovec. Je to prakticky na hodně věcí. Jako. Ale měl jsem tady otázku. Kam tím míříš? Na cestách. Závodník, no. Takže jako je prostě hodně jako sportu, furt se to točí kolem toho sportu, ne? Všechno kolem toho sportu, všechno, co dělám, prostě ráno stanu, tak myslím na sport a jdu dělat něco, abych se zlepšil v tom sportu. A tátu bavilo vždycky formule, nebo jako sleduje to hodně do toho? No právě, že ne, právě, že vůbec. On nikdy jakoby nezávodil, ale jde poznat, že když řídí nějaké rychlejší auto, tak jakože k tomu má hodně blízko. Jo. Že ho to prostě baví, že samozřejmě, že on by mě nepodporoval, kdyby ho to nebavilo. A nikdy nezávodil, ne. Ne. Hmm. Prý, nenávidí vůni benzínu. A to ti dá správný sport. Ty vole, a jako třeba sere tě někdy už jají řídí, že si řekneš, už to mám fakt plnou prdel. Jako v té formuli? Ne, jako tam celkově, ne, tam se jako to nestává. I když jedeš autem, si řekneš, ty vole, už nemůžu ani ty 4-kolový sračky vidět. Jako jsi už to máš fakt ne, dost. Ne, to ne. Ale tak tím, že mám tu dodávku, tak já nemůžu jezdit ani rychle, víš. Tak jedu vždycky takovou jako piano jízdu a je to na pohodu. Ale ne, nikdy jsem, mě to chybí. Já jsem vlastně, dneska je středa, tak v neděli jsem dojel a už jako mě to chybí, no. A je, a třeba, jaký je rozdíl mezi formulí a NASCAR? Třeba. NASCAR? Myslím, že i vzhledově. Viditelně velký. Kurva vole, tak to je jasný, jako, že se tam furt točí, ale to musí být taky těžký, ne? Že se tam točí. No oni furt jezdí dokola v NASCARu, ne? Jo. Tam, no jakoby oni jezdí na normálních tratích, ale to, co znáš ty, to asi jako Blaze McQueen. To byl jakoby NASCAR. To byl jakoby NASCAR, no. Tak je to rychlost, ale tam jako jedou taky bomby na tom oválu, jo. Tam jako letí brutál. Jako fakt? Jo, ale tím, že tam vlastně to je strašně obrovské a máš tam velké zatáčky, tak to jako vypadá na oko. Ale nejvíc je asi ten výkon a aerodynamika. Tím, že oni nemají ty křídla na NASCAR, tak oni nemůžou tak rychle projíždět těma zatáčkami. Já nevím, my jsme třeba, když to srovnáš, tak Formule 1, Formule 2, Formule 1 je o 10 sekund rychlejší na kolo. Na 6 kilometrů je o 10 sekund rychlejší. A ten NASCAR je od Formule 1 třeba 45 sekund? 50? To je pro důchodce ty auta. Ty vole. Možná důchod, tam budeš jezdit okolo. Kolik dostali jako NASCAR závodníci? A ti jsou hodně placení? Jo, ti jsou dost. Že jo? No, ale protože ta Amerika je tady v tom jinčí. Tam, to je jinčí svět. Víš, jak tam prostě jde ten fanoušek na ten oval, koupí si prostě dva Big Macy, A vezme si 2-litrovou kolu a prostě sleduje, jak jezdí auta dokola. Jako je to taková nuda, ne? Trošku koukat na to, jak oni jezdí furt dokola. Je, no. Jako já jsem to nikdy nesledoval. Mě to jako nebaví. Já jsem to snad nikdy neviděl. Ten NASCAR. Jenom Blaze McQueen. Jenom Blaze McQueen, ano. No počkej, a dějou se teda na nějakých závodech, nebo že si třeba jako s Maxem, že tam máte nějakou kalbu? Že se potkáte? No nebo potkal jsi někoho takhle? Jo, jako my se potkáme normálně. Když třeba ráno dojedeš na trať, tak potkáváme se, nebo jako vlastně ne, že se bavíme. Ale není vás tam vlastně tolik, že třeba si říkal 22, že jenom v dvojce, tak vlastně to se asi všichni aspoň od pohledu znáte. Jo, známe se. I já se s nikým z Formule 1 jako takto osobně neznám, ale potkáváme se normálně. Jo. Zkrátka pivko. A jo, jako několikrát se mi stalo, že jsem potkal. Minulý rok se mi to stalo na Monze, když jsme šli na party. Tak jsem potkal, tam seděl Guanyu Zhou, co jezdí teďka v Alfě, a Lando Norris. No. Ty vole, to je good. A ještě tady mám, že hodně obecně ve formulích je známý, že se dost jedou hodinky. Mm-hmm. Nebo nevím vlastně, jak to je F2, F3, nebo jak to tam, jestli tam v tom jste taky. Ale že F1, tím, oni mají teda sponzoři, tam je taky reklama a další. Oni hlavně ti jezdci ty hodinky ani nevlastní, bohužel. Nevlastně. Takže to mají prostě že to sponzor. Jako půjčený flex. Půjčený flex. Ty vole. Ale tak potom on si je koupí. On si je, on když, koupit, má, no. Když máš třeba hodinky, já nevím, za nevím, kolik stojí drahé hodinky. Richard Mile. No, ale vrátili mu je. Jo. Richard Mile, já nevím, třeba 1 000 000 korun, tak je nedostanou za 1 000 000, ale dostanou je třeba za půlku. No. O to se vypadí. A samozřejmě, že mají ty, co nosí, jakoby, aby se ukazovali v tom. A baví, jako řešíte to i v F2, ne, nebo F3, nebo to ne, už? Ne, to jsem to jako... Až budou sponzory. Já jsem Rolex, tak... Já jsem si koupil... Asi nedělal na Formuli 3. Tady.
Že jsi na semaforu a ty. Do píči. OK, dámy a pánové, že se vám tenhle díl líbil. Zbytek dílu najdete na našem Hero Hero. My se tím s váma loučíme a zatím čus. Čus. Bus. Čus. Čus autobus. Bus. MotoGP. MotoGP forever. Kdybych byl mladý kluk, vidí to nějaký týpek, mladý, a ty bys mu měl říct, že on ti řekne, chci být závodník, tak ty mu řekneš. Tak bych mu řekl... Rip. Prým, máš cash. Jako není to jen tak, že se rozhodneš být závodník, to prostě ne, nejde, že ne? Ne, ne. A je, a musíš mít platnou řidičskou licenci, když jako jdeš na tu, na trak. Ne, já jsem neměl řidičák. Ne? No, tak do 18 jsem neměl. Vlastně. Jako jo, stalo se mi, že třeba u taťky na baráku, on taky, on nežije v České republice a tam, a to je taky starší barák. A má nějakou, nemá nějakou špatnou pověst, ale stalo se mi, že jsem prostě stanul a byly zhozené prostě ramín, jako hadry, jako z toho, ze skříně. Že už jsem jakože fakt, že v repe nemal čo dosiahnuť. Preto začal ten album Fenomen, kde jsem jakože extrémně zmenil sound. Že. A tým jsem chcel povedať, že není tu taká osobnost, která by ukazovala, že koľko sa má platí. Lebo ja keď tie zajebem, že budem brať 15 tisíc, tak všetci tí po mne, čo sú, si povedal, že keď môže aj rytmus, tak si môžem aj ja. A tým sa mení vlastne ten trh. Mm-hmm. Vieš, novú ti nenutím. Ja nikoho nikdy v živote nenutím, aby ju počúval s píštolou pri hlave, vieš. Koj da pič. Však fejkové celebrity si ho tam dávajú. Ten, kto je, podľa mňa, nechcem povedať, že reálna celebrita, ale kto reálne ako trošku premýšľa, tak vie, že ohrozuje svoje decko tým. Mm-hmm.